Zastavili jste se někdy u železniční trati a cítili, jak se pod vámi chvěje země, když se blíží vlak, a napadlo vás někdy, co jsou zač všechny ty kameny? Tvoří šedé a rozlehlé koryto pro ocelové kolejnice. Je to prvek krajiny tak běžný, že je snadné ho přehlédnout. Většina lidí je vidí, ale ve skutečnosti si jich nevšímá. Jsou jen částí dekorace, kamenitým základem železnice. Existuje rozšířená představa, jednoduché vysvětlení, že kameny jsou tam jen proto, aby vyplnili prostor, možná aby zastavili růst plevele nebo aby vše vypadalo úhledně. Je to hezká myšlenka, jednoduché vysvětlení pro věc, která se zdá prostá. Na povrchu to dává smysl, ale sotva to poodkrývá skutečný příběh. Pravda je, jak už to bývá, mnohem hlubší. Každý z těchto hranatých kamenů je součástka speciálně vyrobená pro masivní dynamický systém. Tyto kameny nejsou jen výplň, jsou to multifunkční základy s přísnými specifikacemi, známé jako balast nebo štěrkové lože. Jsou kritickým inženýrským prvkem, pro vlak stejně důležitým jako ocelové kolejnice, po kterých jede. Tento balast nese obrovskou váhu projíždějících vlaků a rozkládá zatížení, aby zabránil propadání trati do země. Upevňuje pražce na místě a brání kolejnicím v pohybu do stran nebo podélně. Bez něj by se svět železniční dopravy náhle zastavil. Teď nechte starého muže, aby se s vámi podělil o kousek toho, co se za ta léta naučil. Prozkoumáme skrytou vědu tohoto neviditelného základu. Tento stařec viděl tyto koleje táhnoucí se pouštěmi, stoupající do hor a protínající srdce nejrušnějších měst. A kamkoliv vedou, tyto pokorné kameny je doprovázejí a tiše plní svou životně důležitou a složitou misi. Abychom pochopili genialitu železnice, musíme nejprve ocenit nesmírnou výzvu udržet vše na svém místě. Je to systém navržený tak, aby odolal neuvěřitelné zátěži a jeho základem je lůžko zdrceného kamene. Ve své podstatě je železniční trať strukturou tvořenou 3 hlavními částmi. Máme dobře známé ocelové kolejnice, které vedou kola. Tyto kolejnice jsou upevněny na dřevěných nebo betonových pražcích a co je zásadní, celá sestava spočívá na pečlivě navrženém základu. Štěrkové lože. Teď si představte masivní nákladní vlak, který projíždí kolem. Mluvíme o kolosální hmotnosti, často přesahující 18,0 tun, což je víc než stádo 3,0 slonů, řítící se po kolejích rychlostí 100 km za hodinu. Síly, které uvolňuje, jsou prostě obrovské a útočí na trať ze všech směrů. Nejprve je tu nesmírný tlak jeho váhy směrem dolů. Každé kolo soustředí tuny síly na nepatrnou kontaktní plochu na kolejnici. Poté se objevují silné boční síly, zejména když vlak projíždí zatáčkou a snaží se vytlačit celou strukturu trati směrem ven. A nakonec jsou tu neustálé a silné vibrace, které otřásají zemí spolu s akceleračními a brzdnými silami, které se snaží tlačit kolejnice dopředu a dozadu. Bez balastu by železnice nebyla ničím víc než volným žebříkem položeným přímo na zemi. Byla by to beznadějná nestabilita. Pražce by pod váhou a vibracemi vlaku začaly okamžitě klouzat. To by změnilo rozchod, tedy přesnou vzdálenost mezi kolejnicemi. I nepatrná změna o zlomek centimetru stačí k tomu, aby kola vlaku sklouzla z kolejnice, což vede ke katastrofálnímu vykolejení. Právě balast tomuto nočnímu scénáři předchází. Jeho hlavním úkolem je zajistit stabilitu ve všech 3 dimenzích. Aby se toho dosáhlo, použité kameny jsou velmi specifické. Nikdy to nejsou říční oblásky, které by se přes svou kulatost prostě kutálely jeden přes druhý jako kuličky v pytlíku. Místo toho se vždy používá drcený kámen, obvykle tvrdá a odolná hornina, jako je žula nebo čedič. Tyto ostré a nepravidelné tvary jsou zcela záměrné. Když se hranaté kameny zhutní, vzájemně se do sebe zaklesnou, tedy se mezi sebou uzamknou, čímž vytvoří těsnou a stabilní matici. Tato matice svírá spodní část a co je zásadní, i boční strany každého pražce, čímž ho pevně fixuje na místě. Tento silný stisk brání pražcům v klouzání doleva nebo doprava, čímž udržuje kritický rozchod koleje. Rovněž jim brání v pohybu vpřed nebo vzad. V průběhu času by neustálé tlačení a tahání zrychlujících a brzdících vlaků způsobilo, že by se kolejnice posouvaly a případně deformovaly. Obrovské tření a hrubá masa balastu tomuto pohybu odolávají a udržují trať rovnou kilometr za kilometrem. V podstatě balast funguje jako tisíce malých robustních kotev napěchovaných kolem každého pražce.
Každý jednotlivý kámen přispívá svými ostrými hranami a třením ke společnému úsilí udržet celou linii proti obrovským silám jedoucího vlaku. Kromě obrovských sil pohybujícího se vlaku musí struktura železnice čelit také neúprosnému a neustále přítomnému protivníkovi – počasí. Každý den je železnice vystavena živlům. Je to neustálý boj proti silám, které se snaží podkopat samotné její základy. Déšť, sníh a led představují každý svou vlastní jedinečnou výzvu. Ale ze všech těchto hrozeb je tou nejvytrvalejší voda. Pro železnici je stojatá voda obzvláště nebezpečným prvkem. Nezůstává tam jen tak sedět, ale aktivně pracuje na destabilizaci celého kolejového systému počínaje základnou. Pokud by se voda hromadila na povrchu, nevyhnutelně by prosakovala do tělesa tratě, tedy zhutněné zeminy, která tvoří konečný základ železnice. Těleso se nasytí a změkne, ztratí svou nosnost a změní se v bahno. Měkký základ nemůže unést obrovskou váhu kolejnic a vlaku. Kolejnice se propadají, čímž vznikají nebezpečné nerovnosti a nízké body, které vybízejí k vykolejení. Zde září prostý génius balastu. Jeho hlavní rolí, kromě stability, je zajistit vynikající odvodnění. Drcený kámen je neuvěřitelně porézní. Na rozdíl od pevné dlažby nebo udusané půdy je vrstva balastu plná záměrně ponechaných mezer, volných prostorů mezi hranatými kameny. Z tohoto důvodu voda netvoří na povrchu louže. Okamžitě odtéká profilem balastu. Celý úsek balastu je navržen jako nakloněný svah, který vytváří jasnou odtokovou cestu, aby voda stékala dolů a pryč od konstrukce trati, často do přilehlých drenážních příkopů. To udržuje kritickou vrstvu tělesa tratě suchou, pevnou a odolnou. Toto odvodnění má i vedlejší výhody. Suché prašce, zejména ty dřevěné, odolávají hnilobě a vydrží mnohem déle. Udržování ocelových kolejnic, hřebů a podkladnic mimo stojatou vodu také výrazně snižuje rez a korozi, čímž se prodlužuje životnost každé součásti. V zimě se toto odvodnění stává ještě kritičtějším. Jakákoliv voda zachycená v konstrukci trati zmrzne a s obrovskou silou se roztáhne. Tato expanze, známá jako mrazové zdouvání, může vytlačit trať nahoru, zkroutit kolejnice a vytvořit nebezpečná vyosení jak v úrovni povrchu, tak v rozchodu. Protože balast odvádí vodu tak efektivně, minimalizuje množství vody dostupné k zamrznutí uvnitř trati. Zabráněním nasycení přímo zmírňuje destruktivní sílu mrazu a zajišťuje, že trať zůstane stabilní a bezpečná i v těch nejdrsnějších zimních podmínkách. Nyní obraťme pozornost k některým z tišších, ale neméně důležitých úkolů, které balast plní. Těžké vlaky vytvářejí intenzivní nízkofrekvenční vibrace, které se šíří kolejnicemi do země. Bez tlusté vrstvy balastu byste to dunění cítili a časem by mohly utrpět i blízké budovy. Balast funguje jako masivní tlumič. Tisíce kamenů rozptylují energii, každý kámen se trochu pohne, čímž absorbuje vibrace a přeměňuje je na nepatrné množství tepla a zvuku. Hrany se opotřebovávají a mezery se ucpávají, takže železnice čistí, odstraňují nečistoty a obnovují balast. Je to neustálý cyklus. Existuje také trať na betonové desce, stabilní, ale nákladná. Nuže, zatímco drcený kámen zůstává králem podél tisíců kilometrů,